Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Prout. Já jsem vám to musel dát hned na stůl, protože už vidím, že to zapomenu. To jste hodnej. Tady máte předčasný vánoční dárek. Já děkuju moc krát, to jste velmi laskav. Tomáš Prout, to má pro tebe. Ano. To je jeden z jeho projektů, ale je třeba říct předtím. Tomáš Prout dělá projekt Tma pro tebe, kde si lidi můžou zaplatit pobyt ve tmě, v chatičce. Ano. Ale je nutný říct, že tomu předcházelo vaše praxe vlastně programátora, že jo? Je to tak. Programátor? Už 30 let IT. Jeden ze zakladatelů CSFD, té filmové databáze, co půlka země se kouká, kolik má co procent. Seriály, filmy, všechno, že jo? Úplně jsem u začátku nebyl, no, ale... podílel jste se na tom, když ano, ano. Pár hodin jsem na to strávil. Pak jste dělal nějaký hostingy, web hostingy a takovýhle, tak. Že jo? A zároveň jste takovej krypto člověk taky, že jo? Ano. No, jsme kolegové. Aha, tak já žádný bitcoiny nemám, jo, kdyby někdo se ptal. No a pak je další věc, že vy tady ty pobyty ve tmě děláte kousek ode mě, to asi ani nevíte. No u Kutný hory, no. No. To není daleko od obce, ta se jmenuje Chedrbí. To je kousek. A já si ji pamatuju, protože vždycky, když jedu přes Chedrbí, mě fascinuje ten název, Chedrbí, tak já od 20 let s ním o tom, že bych přišel někdy doktorovi, řekl, pane doktore, strašně mě svědí Chedrbí. A představuju si, že on řekne, tak to je vážně. A ten kousek od vás tam. 3 kilometry. 3 kilometry, no. A vy tam děláte tu... A jak jste dospěl tady k tomu tmářství? No jako slepej housli. Jako slepej housli, ale postupně jste se k tomu dopracoval přes všechny ty výdobytky IT a weby a hostingy a krypto. Vy jste takovej vůbec, jak si malinko bych řekl, anarchisticky zacílený, že jo? Tak jako pánek. Stát moc nepotřebujete? No ne, stát je v pohodě, ale úplně moc se mi poslouchat nechce, když to nedává smysl. Nedává, ani děti vaše nechodí do normální školy, že ne? Moc ne, no. Moc ne. Ví o tom úřad, jako? Oni taky neradi poslouchají. No, ale se učí doma děti, jako? 3 jsme učili doma, ale potom se rozhodli, že chtějí do školy. No, tak chtějí mezi děti, no. Jste chtějí tam mezi trápili, děti, no. Tak čtvrtý ještě chodí do školy rovnou. Máme takovou svobodnější školu v Kutné Hoře, tak tam chodí. Jo. A jak jste se dostal k té tmě? Tak já jsem se dostal tak, že když jsem dělal to IT, což IT docela vydělává, tak jsem si naplnil takový ty potřeby, dům, auto, manželka, děti. Jste zahrnul manželku, děti do těch potřeb, jste dělal hezky. Tak, ale máte pravdu. Měl jsem potřebu mít manželku. Tak, ano, no. To se tak bere, taková sada. No, jo. Někdo má obráceně, manželka, děti, auto, dům, ale tak to je jedno. No tak to se bere, to se bere podle toho, jestli to má výhody, nevýhody, všechno má výhody, nevýhody. Ano, teda kromě mýho manželství, to má jenom výhody. Jenom ne. Jenom výhody. Tak, nikdo nemá tak hodnou ženu jako vy. Já. A vy to víte první. Tamhle sedí. Tamhle sedí, no bude, je. Yeah. No pardon. No ale počkejte, tak u vás si lidi koupí pobyt v té chatce, dostanou chatku, kde není okno nebo co? Ne vůbec, my jsme stavili v sadu na vesnici už přímo bez oken. Bez oken a tam si může zaplatit pobyt, obvykle tak týden, ale někdo to může chtít kratší a tak dále. Když si myslí, že má nějaký bubáky ve tmě, tak může na 3 noci. Na 3 noci. Tak si to jako okoštovat. Okoštovat, tam je týden, od vás dostává jídlo? Ano. To vaříte vy nebo to jde pobyt? Ne, vozíme ho z restaurace, my nesmíme. Vy nesmíte. My nesmíme, nám to stát zakázal. No to je pravda, hygiena a tohleto, že jo. No, tam není jistý, že si majete ruce a takový, no tak... Dětem vařit můžem, ale do dětem a ty jsou vaše, vy si však uděláte nový, ale dospělý ne. Jasně. A takže vy jim dodáte jídlo a oni jsou si tam týden... No já jim tam jídlo musím každý den. No to vy. Jo, to by jim asi vystydlo, že jo. Že jste jim dal škopek, že by to jezdilo. Ale ne, oni jsou tam. Na týden s tím, že je na nich, jak si to užijou, mají tam úplnou tmu i ve dne? Mají tam úplnou tmu i ve dne.
A teď jste říkal, že to tam jezdili sami a teď už začínají partnerské dvojice tam jezdit. Jezdí v páru. Já jsem kvůli tomu postavil chatku, tu jsme nazvali chatku lásky. Jo. Tak, hlavně tak by vám vydržela, no. No tak, je postavená na 9 betonových patkách. Ona je jo. A to jste udělali teda pro ty mladý dvojice, kteří si chtějí hned po tom, co se vezmou do tmy? Máme takový heslo ještě pro snoubence. Jestli spolu nedokážete vydržet týden ve tmě, jak spolu chcete vydržet celý život? No, to je pravda. No a vy jste to sám absolvoval, to jsme přerušili, jak jste se k tomu dostal? No, já jsem se k tomu dostal tak, že mě ten život nějak moc nebavil. Jo. Že i když cestujete... Jste tu sadu kompletní? Tu sadu nebylo. Prostě tak nějak naplněnou a stejně jsem furt cítil, že tady jakoby něco chybí. Takový jo. To jako, nevím, jestli to někoho napadlo. No, ta takový ten smysl hned, života, jo? Takový, co tady Nela děláme. Nela by vám to hned našla. Jo, takový, co tady děláme, proč to vůbec děláme a tak, tak jsem hledal. Byl jsem na pobytu ve tmě a to bylo ono. Jo. Jo. A jak se to projevilo? No, projevilo se to tak, že jsem... Já jsem právě v tom stavu, že jsem nevěděl, co se mnou je. A když jsem byl v té tmě, tak to mi to dosvaklo. Jo. Jo, že vůbec nejsem rozbitej, že takhle jsem správně. Jo. No. A jako, to jste si tam v té tmě a v té samotě, tak prošel sám sebe? Jo, přesně tak, protože tím, jak tam máte, jak se to řekne slušně, co na práci, ano. Nic, tak... Máte čas se věnovat. Tak a i ta tma, on se dělá hormon melatonin, mnohem víc ve tmě, spánkovej hormon, a on vás nutí víc koukat dovnitř. Takže pak nepotřebujete nikoho, kdo by z vás ty věci jakoby tahal, vyndával, ano. Jakoby vám nějak pomáhal, prostě vedl vás nebo tak něco. Ale ono to chodí samo, protože to poznáte, když nemáte co dělat prostě večer, že jo, co, teď bych si mohl odpočinout, no to je pravda, po práci, že jo, tak... Teď na mě začnou líst takový nějaký ty chmury a někdo říká depky třeba, nebo stavy, nebo něco takového. No tak honem si otevřeme lahvinku červenýho, že jo, my jsme to zahnali, nebo si pustíme fotbal. No, jo. Kdežto v týdně to nejde prostě, tam jste s tím a ono si to dělá samo, co potřebuje. No ale když je někdo tam u vás v té chatce a chtěl by s váma nějak mluvit, nebo to jde? Tak může, když nesu to jídlo. Když se to jídlo. No, když nesu to jídlo, tak já se vždycky zeptám, jak se má, jak jim to jde, jestli chtějí třeba něco sdílet, nebo si něco zeptat. No ne, no dobře, a tak to se ptáte jenom, když nesete jídlo, jo? No jasně. A kdyby vám řekli, že tam s váma chtějí si povídat třeba? Tak si tam povídáme. Jo. Co hodinu, dvě, jako jo. No jasně. Tak poté zkusíme to tadyhle. Můžeme to zkusit. Máme umělou tady bednu. Tak půjdeme tam. Uvidíme, jak to na mě bude působit, ta tma teda. Jsem zvědavý, jak osvobozený vylezu ven. Tak prosím, tady máme naši. Tam se nemusel stavět ani chatky, stačí takový. Tohle dokonce postavíte i na dvoře. Tak. Si tady takhle, to tady zatáhnu. Oni nám zasnou tady, zasněte to. Zasněte to tady. Tak rozumíte, já chtěl vyzkoušet tu tmu tohle na hovno, když je tady světlo. Takovýho světla na to nejsem zvyklý. To vypadá, že jsme dva kreténi na kolotoči. Já nemám tolik světla ani doma, co je tady v tom. No, konečně, jo. Tak prosím vás, teďko, tak oni tam mají víc místa, ne? Ale moc taky ne. Mají tam mnohem víc místa. No, mnohem víc, jak je to velký? Ta chatka má 30 metrů čtvereční. To má 30 no, metrů čtvereční, no tam se dá tančit. No, my jsme to schválně dělali tak, že když tam třeba lidi často cvičí jógu, tak aby tam měli prostor, aby se tam nepomátili. Oni tam mají toaletu. Mají tam toaletu, mají tam sprchu. Mají tam sprchu. A dokonce i jí pod tmě. Jedí pod tmě? No jasně, všechno pod tmě, všechno. To je dobrý, že není vidět, že se člověk po brindách, to není vidět. Oni se moc nepobrindávají, protože většinou jí nad takovou dózou, my to máme v takových dózách, že to musíme. Ale ono to jídlo tam vchutná úplně famózně, protože vy, když vidíte jídlo na stole a koukáte na něj, tak mozek už ví, jak to chutná a vy si to tak neužijete. U nás vždycky ne. Jo, my někdy jsme oba překvapení, co se stalo.
Akorát v té tmě je to opačně. Vy to nejdřív dáte do pusy a pak zjišťujete, co to je. Zjišťujete, co to máte pravdu. To je, no a je o to zájem asi, ne? Je velký zájem. Máme tak měsíc, dva dopředu vybukováno. Jo. Jsou plný budky samotářů. No, některý jezdí v tom páru, takže jo, některý úplně tam nejsou na samotce. No tak to bych chtěl možná rozšířit, no, ale tak ono zase to potřebuje trošku prostor, pozemek a takový, že? Tak já tam mám hektar na té vesnici, ale já bych zase z toho nechtěl mít úplně tábor. Hledě k tomu, že kdyby se vám to tam pobláznilo, až tam být nějak, že jo? My si tam taky můžou vzhádat a servat, nebo co? No to můžou, no. No, to se pozná v noci tak, že se ozývá důsot, ne? No. Ale tak počkejte, tady je hnusný klima, už mi jdeme ven, jo? No. Protože my jsme se tady propotili do tmy a já z toho dostal depresi. Tak pojďte ven, tam je nesnesitelně, to v tom domečku je to lepší. To v tom domečku je určitě snesitelně. My tam máme větrání s rekuperací, takže... Hle, kdybych tam přijel s tím, že tam jenom budu, ale nemusím tam být ve tmě, že bych si tam přivez lampu. To je na vás. To je na vás. A partnerku třeba? Partnerku někdo... To bych řekl, že jsem koupil dovolenou. Někdo tam třeba má i návštěvu v průběhu toho týdne, no jasně. Jo, to je dobrý, že tam nejsou okna. No. My neříkáme to, jak to má být správně. No tak asi by vám vadilo, by se tam trousili lidi hodně takhle, ne? Tak když je to takhle objednaný, že třeba řeknou, hele, ve středu se za ním půjdu mrknout, tak proč ne? No tak to by vám třeba neříkal, ale vykoukal byste, že se tam hodně chodí mrkat, no. No, oni zase tak moc nechodí. Ne. No a někdo se vrací zpátky? Stává se, že to opakujou lidi a většinou ty, co přijdou na tři noci. Jo. Jo, přijdou na tři noci. Oni jsou nedotažený. No jo, je to tak, protože tři noci to je takový dobře se vyspat. Srovnat si ty cirkadiální. No to vlastně se nemusí ani probudit za tu dobu, no. Oni mají hlad. No, hlad, tak to udělej. No. A kdo tam byl nejdýl? Nejdýl jsme tam měli na jaře Klemence Kubyho na 7 týdnů. 7 týdnů? 7 týdnů. On jako jinak úplně do pořádku. No, kdyby to někdo nevěděl, to je ten frajer z Německa, co má přeraženou míchu a chodí. To je tenhle? Jo, to je tenhle. Aha. Tak ten u nás byl na 7 týdnů. 7 týdnů v kose, opravdu tam byl. Přijel oholenej jako vy a jo. Po těch 7 týdnech takovýhle... A ještě mě řekněte, a jak to je s jídlem, když je tam 7 týdnů? No já mu každý den nosím jídlo. Já vím, ale to se začne opakovat, ne? No ani moc ne, ne. Protože vozím z té Kutné Hory, z restaurace a tam no, tak docela vlastně, střídají. To se dá vystřídat. Vlastně. No a nějaký problém tam je ve vsi nebo tak není? Oni někdy na to lidi koukají ze začátku. Tak vy jste tam přišel z Prahy, ne? Ze začátku, že máme nějakou tu tmářskou sektu. A jo, že jste sekta. No, jasně, to hnedka je sekta všude. To musí být. Tak, ale postupně si lidi zvykli. A teď už to znají. A je to v klidu. Už tam děláme 12 let. A vy jste tam přišli z Prahy? Já jsem původně z Mostecka. V Praze jsem pracoval. No a v Mostě jsme to prodali všechno a odstěhovali jsme se ke Kutné Hoře. A nejdřív jsme vlastně na tom pozemku postavili ty chaty na tmu a pak jsme si tam postavili dům. Jo. Jo. A prosím vás, vy s paní někdy taky pobydete ve tmě? Ne. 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 Kovářova kobyla. Jo. Není čas. To ne, času je 24 hodin denně. No, ale tak co, jste moc zaměstnaný? Ne, tak já mám pocit, že mám radši, když na sebe vidíme. Jo? Mm. A je to pravý. A tak byste si to už odabsouvala, vaše paní taky to absolvovala? Taky. Taky, jo? Taky, taky. I naše děti. Já až tam pojedu okolo, se tam na to budu muset podívat. No, přijďte, tady máte poukaz. No, já si udělám boudu sám. To klidně můžete. Asi vlezu k sobě do struly, tam budu dřepět týden, no. No, jasně. No, uvidím, až to bude stát za hodno, jak vám zavolám, no. Já vám přinesu jídlo. Tomáš Rou! Tak máte, Tomáši, to. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.